Tak. Vypadá to, že jo. Takže připrav se, pozor, jedem! Pojď! Ano, ano! Ty vole! Hej, on je krutej! Cože? Pojď, hop! Pojď! To si děláš! Ty bogo. Tak to je mazec. Pojď! Pojď! To dáš! Pojď, trava! Dokáže to? Aj! Čas máme, pohodě. 20 sekund do konce. Výdečku. Pojď! Vláda, únava tam je, ale pojď si pro to! Je to poslední, co dneska budeš zvedat. Ježišmarja, ať to dá. Pojď! Pojď! Aj, a už je to vystřílený.